Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 26, 9, 57, 79, 61, 68, 72, 4, 2, 15, 56, 49, 17, 55, 51, 37, 22, 6, 27 a číslo 76. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 1, 9, 1, 8 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.